Mr. Janeček, if you understand me, please do a handstand. Oh, sure. Okay. I should stretch a little bit before. Oh, it's actually, it can be easy using the wall, or I can try like that, okay? It's more complicated. Já jsem jako dítě, jsem si myslel, že jsem nešikovnej. Rodiče to nějak tak říkali, že prostě já jsem ten chytrej a bratr, který byl o rok mladší, že on není tak chytrej, ale on je ten šikovný. No a měli jsme z toho oba problémy. Já jsem si myslel, že jsem hrozný nemehlo a já jsem vlastně začal cvičit a když mi bylo více jak 40, tak jsem začal dělat sportovní gymnastiku. Z pohledu šikovnosti a všeho dalšího, tak já jsem pořád na rostoucí trajektorii. Dneska jsem schopný dělat rondát flick, co jsem ještě před 2 lety neuměl. Moje ambice je, abych ve 21. prvočísle věku, kdo ví, co je 21. prvočíslo? Ano, výborně, 73, jsme to říkali. Tak abych udělal rondát flick salto. Jo, víte, co je ta rondát, to je taková ta hvězda stranou, flick je takhle a potom ještě salto. Tak takovou mám ambici, takže to bude, to věřím tomu, že možná bude ten vrchol ve 21. prvočísle věku.